Na zahradách a terasách rodinných domů se těší velké oblibě dřevěný nábytek. Pokud chceme, aby nám co nejdéle vydržel, musíme o něj náležitě pečovat. Proto zde s námi dnes stojí odborník na péči o dřevo z projektového marketu Hornbachu, pan Milan Kachlíř. Dobrý den. Dobrý den. Milane, poraďte nám tedy, jak správně postupovat. Tak pokud máme dřevo ve venkovním prostředí, je potřeba ho ošetřit. První věc, kterou uděláme se dřevem, aby jsme ho ošetřili, je, že ho očistíme od nějakých hrubých nečistot. A čím čistíme? Očistíme ho nějakým hadrem nebo kartáčem. Uh-huh. Pokud máme takto dřevo očištěné, lehce ho zdrcníme smírkovým papírem a následně pak provedeme první základní impregnační nátěr. Ještě mi řekněte tady k tomu papíru, jak hrubý, jak drsný by měl být? Tohle je 150. Uh-huh. Smírkový papír může být hrubší, může být i jemnější. Ta 150 si myslím, že je tak ideálně vhodná na to. Další krok, který uděláme, bude, že naneseme základní impregnační nátěr, který nám slouží k ošetření dřeva proti dřevokaznému hmyzu, houbám a plísním. Uh-huh. A ten je bezbarvý? Ten je bezbarvý. Uh-huh. Ten je téměř vždy bezbarvý. Dalším krokem by bylo, pokud by se jednalo například o fasádu, která nám vykazuje prvky popraskání, že bychom použili základní renovační barvu, která nám vyplní tyhle ty praskliny a zabrání nám, aby se nám dále dostávala vlhkost do dřeva. A ta je taky bezbarvá, tato? Ta už je v bílé barvě, aby nám překryla případné šedé fleky nebo jinak znečištěné dřevo. Pokud máme už takhle ošetřené dřevo, můžeme natřít krycím nátěrem. Tady mám zrovna švédskou červenou, krásná červená barva, která vám bude zářit na domě. Pokud máme už ten nábytek opravdu hodně zničený, existuje nějaký speciální postup? Měli nábytek hodně zničený, záleží na tom, o jaký nábytek se jedná. Velmi populární dnes je týkový nábytek, který právě vykazuje ty prvky, že nám může sešednout. Pokud sešedne, někdy stačí jenom ošetřit olejem na dřevo, který nám dřevo oživí a vrátí mu ten jeho původní sled. Pokud je to sešednutí intenzivnější a olej už by tuhle proceduru nezvládl, použijeme renovátor na dřevo, kterým nejprve dřevo zrenovujeme, aby dostal svůj původní vzhled, a pak ošetříme následně olejem, který nám bude chránit na delší dobu. A ten týkový nábytek ošetřujeme úplně stejně jako dřevěný, jo? To znamená zase smirkel nebo hadřík, jo? Prostě ano, ten postup je úplně stejný. Potřeba nejdříve očistit, ale chce zdrsnit dřevo. Tady jste jmenoval některé ty prostředky na renovaci. Pokud tyhle ty pomineme, existuje ještě něco jiného na renovaci nábytku? Další prostředky na renovaci nábytku mě nenapadají. Jsou možná oleje, vosky, které se dají použít, ale tohle, co jsem tady jmenoval, tak jsou ty nejzákladnější věci. Asi jsem nezmínil lazuru, což je to nejzákladnější, co se používá, pokud se jedná o oploty, dřevěné podbití, fasády, pergoly. I třeba ten dřevěný nábytek si dá touto lazurou ošetřit. A lazura je právě probarvená a má nespočet odstínů, které můžeme zvolit. Jakým způsobem vybírat odstíny? Máme třeba tmavší dřevo, tak ta barva by měla být taky stejně tmavá nebo trošku světlejší? Pokud je tmavší dřevo, tak světlej odstín lazury se nám na tomhle dřevě neprojeví. Je potřeba použít právě tmavší odstíny. Ano. Takže můžeme si to všechno zhrnout. Pokud chceme renovovat náš nábytek, máme tam drobné praskliny a poškození, takže nejprve použijeme hadr nebo kartáček, smirk, základní vlastně barvu, potom tu bílou, že jo, a pak to dotáhneme tou barvou, kterou chceme. Ta bílá v případě, že budeme dělat krycí nátěr. Pokud budeme dělat nátěr lazurou, lazura nám udělá to, že to dřevo jenom vykreslí, aby byla vidět struktura toho dřeva, pak nepoužíváme ten krycí izolační nátěr. Tam použijeme jenom ten základní impregnační nátěr, ano, a potom ošetřujeme nějakou z lazuru. No vida, tak tohle bych možná zvládla i já. Milane, já vám moc děkuju a někdy příště, nashledanou. Prosím, nashledanou.